Dobré ráno a vítejte u nového vlogu. Omlouvám se předem za to, jak mluvím, ale před chviličkou jsem vstávala, takže nejsem ještě úplně probraná. Každopádně dneska v tom vlogu taky jdeme do Pece pod Sněžkou. A jelikož jste si odhlasovali, že chcete, abych natočila nějaký záběry a chcete z toho vlog, tak jsem se rozhodla, že vám to splním a vítejte. A já si jdu teď akorát udělat skincare, tak si ji pojďte udělat se mnou. Já upřímně nemám žádnou extrémní skincare, já si jenom vyčistím pleť a namažu si ji krémem. Já to nějak úplně extrémně nepřeháním a na čištění pleti používám tu čistící vodu od Garnieru a obyčejný krém, denní, noční, takže já to nějak nahradím. Každopádně vyčistíme pleť tamponkem. A já na svoji suchou pleť používám tady ten krém od Astrid, denní, noční a to je všechno. A rozetru. Každopádně, když už jsme tady jenom tak jakoby my sami, tak jenom jsem vám chtěla hrozně moc poděkovat za tu podporu, kterou mě dáváte, protože to je fakt neskutečný, já to doteď nechápu. Strašně si toho vážím. Jakože upřímně nikdy jsem nečekala, že budu mít třeba víc jak 30 odběratelů a já jich mám 37, což jakože reálně blížíme se k 50 odběratelům. Já to nechápu, jakože fakt moc děkuju. Každopádně přemýšlím a mám v plánu koupit si kamerku, aby jsme mohli natáčet na kamerku a ne na telefon. A to je asi všechno, co jsem vám chtěla říct. Každopádně s tím mám i svoji skincare hotovou a já se asi s váma uvidím, až budeme na místě. Nebo jestli po cestě bude něco zajímavého, tak vám to natočím, ale spíš si myslím, že ne, takže se vidíme až tam. Takže se mějte zatím. Tak my jsme před chvilkou akorát dorazili a teda musím říct, že ta cesta byla masakr, ale jsme tady, je to tady krásný a já vám ukážu záběry z toho našeho pokoje a my jdeme za půl hodiny na večeři, takže tohle je asi pro první den všechno a já se ozvu zase zítra. Ahoj. Dobré ráno, dneska máme 26. července a my dneska máme v plánu jít na Sněžku. Vyrážíme tak za hodinku, jelikož jsme teďko čerstvě po snídani, takže aby nám trošičku slehlo. Každopádně, jestli bude hezky nahoře a jestli budou nějaký hezký místa, kde by mohly být hezký záběry, tak vám to natočím. A každopádně my jenom doufáme, že tam nebude tolik lidí, protože včera okolo našeho hotelu šlo třeba 50-60 lidí prostě nahoru. Sice šli na lanovku, my jdeme pěšky nahoru, ale doufám, že to nebude tak hrozný.
se ozývám až o 2 dny později, že jelikož my jsme z ty Sněžky, když jsme přišli, my jsme byli tak vyřízený, že jsme šli na večeři akorát a pak jsme šli spát oba dva, protože jsme byli úplně vyřízený. Každopádně jenom jsem toho 27., jak jsme byli na ty Sněžce, tak jsem vám vlastně natočila jenom záběry na ty Sněžce nahoře a jinak jsem vám udělala asi 2-3 fotky, jinak nic. A včera 28. tak jsme byli akorát ve wellness, tam jsem vám taky nic natočila. A dneska tak jenom jako odpočíváme, no, takže to je asi, nic víc k tomu asi nemám. Ale teda musím vám říct, že to byl zážitek za všechny prachy. Samozřejmě, jako vždycky, museli jsme si vybrat tu nejhorší cestu. A musím říct, že nahoře teda tak strašně foukalo, že jsem si myslela a měla jsem pocit, že mě to sfoukne dolů. Masakra. A takových lidí, co tam bylo, to bylo šílený. A dolů, když jsme šli ze Sněžky, tak už jsme chtěli jet lanovkou, že jo? Jenomže foukal vítr, takže jsme museli jít další 2,5 kilometru dolů a jet mezi zastávky z Růžové hory. Takže to byla paráda, takže jsme byli oba dva úplně vyšťavený. A říkám, neměla jsem vůbec sílu potom na to ještě něco natočit takhle. A včera vlastně v tom wellness, jak jsme byli, tak jsme si dali na 1,5 hodiny a byli jsme ve Výřivce. 2krát jsme šli do sauny a měli jsme knajpův chodník. A co teda musím říct, že jsem sama na sebe pyšná, že jsem šla 2krát za sebou do toho ochlazovacího bazénku, který měl reálně třeba 10 stupňů víc, ne. Myslela jsem si, že umřu, ale ten pocit potom, neuvěřitelný. Takže pokud někdo chce do sauny a do ochlazovacího bazénku a myslí si, že na to nemá, tak běžte, protože ten pocit potom je neskutečný. No a dneska máme poslední den, kdy vlastně odjíždíme asi za hodinku, dejme tomu. A musím teda říct, že to bylo úžasný. My jsme si to moc užili, ale na druhou stranu prostě doma je doma, takže se oba dva hrozně těšíme. Každopádně nevím, jestli to někdo z hotelu Hradec uvidí, ale chtěla bych touhle cestou jenom hrozně moc poděkovat za lidský přístup. Strašně milí jste byli, fakt jsme si to jako užili a moc děkujeme. Jak můžete poznat podle koupelny, už jsme doma, každopádně je druhý den ráno, co jsme přijeli domů a já natáčím konec tady tohohle z toho vlogu až tady doma v koupelně druhý den. Jelikož jsme včera přijeli doma, byli jsme úplně vyřízený, takže už jsem neměla sílu na to natočit konec vlogu, takže to dotáčím takhle zpětně. Každopádně jenom bych vám chtěla hrozně moc poděkovat, pokud jste koukali na ten vlog a líbil se vám, tak budu moc ráda za like, odběr nebo komentář a klidně mi můžete, když hodíte odběr, tak mi můžete k tomu videu napsat odebírám nebo hotovo a já tě třeba v příštím videu pozdravím. Takže ještě jednou hrozně moc děkuju a mějte se krásně, papa.